Nejčastějším důvodem vzniku neatraktivních sislíků, méně výrazného úhlu dolní čelistí spojeného s ukládáním tuku v celé dolní třetině obličeje a podbradku, je přirozený pokles tkání v procesu stárnutí. U mladých klientek je pak dán celou řadou faktorů, především však geneticky. Účinnou terapii nabízí fokusovaná radiofrekvence 3D v rámci platformy EndiMed Pro. Unikátní aplikátor MiniShaper, který vysílá energii do hloubky 7 mm, oblast mandibuly a podbradku intenzivně zpevňuje a současně redukuje nechtěná depozita podkožního tuku. Jedná se o na trhu zcela jedinečné, neinvazivní a naprosto bezpečné řešení pro ošetření obličeje. Procedura nazvaná V-Shape vaší tváří vrátí mladiství tvar do písmene V. Konkrétní postup vždy stanovíme na osobní konzultaci, na které se vám budeme rádi bezplatně věnovat.